Na máquina é isso. Ale, jo, to. Jo, no. To byl po dvoru. No tak já mám si usnul, no. Hele, hele, teď jde na záběr, koukej. Ty vole, tady je, hele. Ryba. No i v prdeli, vole, vyjela mě z záběru, vole. Dámhle ten, no. Ten dělá, že tady není. Nápadnej, vole. Co pak mám v tom hru? Ten jde dáme na stranu, dáme toho. No, ten už tam je hodně dlouho podle těch fousů. Ty jo, ten prděl takhle vzou, ty jo.